Sledujete hlavní zpravodajskou relaci Televize Nova. Dnes s Lucí Borhyovou a Rejem Korantengem. Dobrý večer, jsme rádi, že jste s námi a hlavně, že my jsme teď s vámi. Krásný dobrý večer. Dnes zprávy začneme velmi netradičně, protože se stala velmi důležitá věc, která ovlivní každého z nás. Ano, tajný zdroj nás informoval o tom, že se dnes 21.8.2020 ve 13 hodin Káťa Kokšová provdala za Dominika Pešku ve Strnanovském mlýně. Přímě řečeno, já tomu stále nemůžu uvěřit. Vzpomínám si, jak ti dva spolu kdysi začínali. Je to neuvěřitelné, ale už bylo na čase. Vždyť letos spolu slavili 11. výročí jejich vztahu. Jejich velkou lásku stvrdili zásnubami, které se konaly 21. června minulého roku na zámku Dětenice, o kterých jsme vás konec konců informovali v předešlé reportáži. Arej, představ si, že dnes bylo na svatbě bezmála 90 svatebčanů. Je to dost, škoda, že i my nemůžeme být součástí tak skvělého dne. Samozřejmě je to velká škoda, Káťu s Domčou zná hodně skvělých lidí a my už bohužel víme, že se této krásné svatby nemohli zúčastnit všichni. Proto vám v následující reportáži ukážeme pár blahopřání a vzkazů, které jsou směrovány novomanželům. Tak moji milí Káťo a Dominiku, přeju vám hodně štěstí na vaší společné cestě životem, ať se máte rádi, ať se moc zkočkujete a ať si to užíváte. Tak papa. Nazdar. Tak toto trvalo, co? Dominiku. 10 let. 10 let ty kloko ti trvalo, než jsi se odvážil. Požádat Káťu vonou. Nebo vonu, kurva, co chceš, bráško. Já jsem vždycky říkal, že to je dobrá holka. Vždycky jsem ti mentálně vysílal informaci, že jednou to dá. Takže jsem moc rád, že vy dva teďka takhle. Jo, ty, Dominik a Káťa takhle. A už tenkrát mi to radila Verča, nebo to byl Fíďa, nevím. Radila mi, aby vám domluvil, takže teďka vám domlouvám. Všechno nejlepší k narozeninám, k Vánocům, hezký nový rok, krásnou svatbu. A koukejte zvyšovat hrubý národní produkt. Zdravím vás, kej demo. Nazdar. Ahoj Domčo a Katko. Rád bych se přidal ke gratulantům a popřál vám hodně štěstí, velkou rodinu, kterou určitě budete mít. A aby se vám ve Škodci dobře žilo. Užijte si to. Ahoj Karel. Už to funguje? Jo, zdá se, že jo. Čau, novomanžele, ho, tak je to tady. Hele, sorry, ale projevy mi nikdy moc nešly, takže to zkrátit. Ty vole, první láska, a to by to vyšlo, Dominiku, jako vážně? Ty šmejde jeden, já jsem tady celou dobu souložil hromadu holek a ty jsi měl celou dobu jen jednu. Já ti závidím. Ale ne. Přeju vám to, je to geniální a je to úžasný. V této době taková prostě obrovská láska. Wow, ty vole. Fakt mazec. Mrzí mě, že tam nejsem s váma, ale asi na mě nebylo místo, co? Ne, tím to není. Já vím, že jsem tady. Jsem tam, ty jsi tam, my jsme tam, všichni tam jsou. Takže, co vám přeju? Přeju vám hlavně zdraví, štěstí, to máte, a hlavně lásku. Tu taky máte. Takže vám přeju fakana. Ne jednoho, dva, tři, čtyři, deset. Takže, hezký večer všem. Já to řeknu na tak sorry. Já říkal, že mi to nejde. Hezký večer všem, hezký život všem a všechno růžový. Takže Dominiku, kurva, jde po mně vosa. Těším se na tebe a božerem se ještě jednou spolu, jo. Hezký večer všem a čau. Ty vole, první láska, ty jsi normálně blázen, ty jo. Čau a všechno z nejlepší. Petro a Strejdo. Petro a Strejdo. Gratulujeme. Gratulujeme. A přejeme. Přejeme. Hodně lásky. Hodně lásky. Libišovi. Libišovi. Ahoj Dominiku, nazdar, ahoj Kačko, hele, přeju vám všechno nejlepší, je úplně fantastický, že jste tohleto udělali, že jste se posunuli. Kačko, ty buď na něj trošku tvrdá, víš, že je paličák. Domčo, ty buď hodnej, vždycky jsi byl hodnej a vím, že budeš hodnej. Přeju vám jenom všechno nejlepší, ať vám to prostě klape, spoustu dětí, na to se napijem. A
krásný život, vím, že jsi obklopený lidma, který miluješ. Měj se krásně, kámo, čau. Kačí, Domčo, ahoj. Blahopřeji ke svatbě. Jsem za vás nesmírně šťastná. Z celého srdce vám přeji jenom ty nejkrásnější chvíle, které vás jenom čekají. Abyste vždycky se na sebe dívali tak, jak se díváte doposud. Zvládnete všechno a přeji krásné manželství. Čau, Dominiku. Dlouho jsme se neviděli. Doufám, že to co nejdřív napravíme a vymyslíme nějaký pivo. Ale o tom to teďko není. Chtěl bych tobě i tvý partnerce popřát hodně štěstí, úspěchů a hlavně rodinný pohody do toho manželství. Čau. Ahoj, Káťo. Chtěl bych vám oběma popřát štěstí, popřát pevnou vůli do všeho, co vás v životě čeká. Jste spolu strašně dlouho. A pořád se máte rádi. A to je něco, co v dnešní době není úplně běžný. Spoustu lidí by vám to mohlo závidět. A já vám to nesmírně přeju. Mějte se rádi a užijte si váš den. Čau, Dominiku, čau, Kačko. Tak my vám oběma přejeme všechno nejlepší do nového manželství. Doufám, že si to užijete. A doufám, že to spolu zapijeme brzo a že se brzo uvidíme. Tak si to užijte a brzy na viděnou. Čau. Čau. Ahoj všem. Hlavně Kátě a Dominikovi. Chtěl bych se připojit aspoň touto formou ke všem gratulantům, který s váma dnes slaví váš svatební den. Chci vám popřát hodně štěstí, zdraví, pevné nervy do vašeho nadcházejícího společného života. A smějte se, bavte se a mějte se rádi. Čau. Takže zdravím novou manžele. Rád bych vám do společného života popřál hlavně spousty tolerance, respektu a vzájemné úcty jeden k druhému. Doufám, že vám bude život dělat radost a budete hlavně opatrovat jeden druhého, protože lásku si za peníze nekoupíte. Takže čin a hodně štěstí do života. Mějte se krásně. Ahoj. Kačíku, já mám strašně málo času, takže moc gratuluju, jsem za vás moc šťastná, vás dlouho už nic nerozhází po takovýhle době, takže přeju hodně štěstí, zdraví, lásky a všeho, co chcete. Mám vás strašně moc rád a buďte šťastní. Buďte šťastní, zasloužíte si to. Tak, hodně zdraví, ahoj. Milá Kačenko a Domčo, dnešnímu vašemu krásnému dní vám přeju jediné a to buďte šťastní. Milá Kačko, milý Domčo, Peškovi, srdečně vám gratuluju ke sňatku. Toto je úžasná událost, která spojila dvě úžasné osoby. Strašně moc vám držím palce do vašeho manželství a také vám přeju hodně štěstí a do vašeho společného bydlení ve vašem novém baráčku. Doufám, že už to brzy postaví a že tam budete moct žít svůj sen. Mějte se pěkně. Čau, ty vošklivej kluku. Ahoj, Káťo. Tyjo, tak vy se berete, jo? Tak to je ústý. Asi stejně jako ústý, že já mám dceru. No nic. Tak bych vám chtěl popřát všechno nejlepší na společné cestě životem. Hodně lásky, hodně peněz, kupu dětí a takových těch toho kliče, no, prostě. Znáte to. A to je asi všechno, co bych vám chtěl popřát a říct. Jo, a ještě smrt Bohemce. Tak čau. Tak a tímto posledním vzkazem končíme dnešní netradiční televizní noviny. Děkujeme vám za pozornost. A novomanžilům i my přejeme mnoho úspěchů, rodinného štěstí a radosti do společných let. Na viděnou.